Co vlastně stojí za krizí některých romských společenství? Na problémy se zadělávalo už dávno. V 50. letech například minulý režim rozhodl, že Romové nejsou etnikum, ale jen sociální skupinou se zaostalými rysy života. Děti byly posílány pouze do zvláštních škol, začalo tvrdé rozbíjení tradičních velkých romských rodin, jejich vazeb a hodnot. Vymizely přirozené autority, které udržovaly pořádek v rodině i dobré vztahy s okolím. Dnes se Romové ocitli v jakémsi kulturním vzduchoprázdnu a život mnohých v chudinských oblastech je od jejich tradiční kultury ještě více vzdaluje. Pokračuje Jakub Vrána. Počátky problému romských komunit v Česku musíme hledat hlouběji, než si kdo z nás myslí, s koncem druhé světové války. Z českých a moravských Romů ji přežil jen jeden ze sedmi, z koncentračních táborů se jich vrátilo pouhých 583. Na jejich místa proto brzy nastoupili tisíce Romů ze Slovenska s úplně jiným myšlením. Museli se třeba naučit používat peníze, na Slovensku je statkáři měli za otroky. Tím vlastně došlo k jistému rozrušení, dezintegraci romské rodiny. Musíme si uvědomit, že romský pojem rodina je velmi široký, může zahrnovat stovky lidí, kteří o sobě vždy věděli a především si vždy pomáhali. Nicméně většinou jen mezi sebou. Příbuzenské sítě v romském společenství jsou základní věcí. Každý problém se řeší kolektivně. Z toho důvodu třeba děti nastupující do školy nejsou schopné samostatně pracovat. Takové ty tradiční instituce jako Vajda, který před druhou světovou válkou ještě hrál nějakou roli v romské osadě na Slovensku, de facto padly. Když Vajda rozhodl a nikdo se opovážil neposlechnout, byl z rodiny vyobcován. 50. léta byla pro slovenské Romy obrovským kulturním šokem. Z hliněných chatrčí začaly z ničeho nic žít v přidělených bytech s teplou vodou a ústředním topením. Většinové populaci se může zdát, že se z něj dodnes nevzpamatovali. Nicméně tam, kde Romové po válce nezažili ony neustále přílivové a odlivové vlny, kde se usadila menší skupina, která nepřijímala členy zvenčí, tam se tradiční vazby stačily obnovit. Jeden příklad za všechny, Český Krumlov. Je tam skupina Romů, kteří se považují za starousedlíky. Jsou to rodiny, které mají děti na střední školách, vysoké školách, většinou jsou zaměstnaní a nemají v podstatě žádné konflikty a žádné problémy. Období komunismu je jedno z nejspornějších období romské historie. Na jedné straně násilné sestěhování a zákaz vlastní kultury, na straně druhé dostali Romové pracovní příležitosti, i když často uměle vytvořené, a jejich děti začaly chodit do škol. Nicméně, a to je možná největší problém, většinou jen do zvláštních. Pomoc rodiny tedy nahradila v uvozovkách pomoc státu. Jenže ten se po roce 89 také přestal starat a situace se obrátila. Na nové podmínky právě kvůli nízké vzdělanosti Romové nebyli schopni rychle zareagovat. Romové získali národnostní statut, mohli rozvíjet svůj jazyk a svoji kulturu, ale na straně druhé sociálně zcela upadli. Kdy náhle i ti, kteří byli zvyklí pracovat, o práci přišli, stali se nezaměstnanými. Efekt tradiční rodiny se rozpadl úplně. V těch lokalitách, kde se Romové dostali na sociální dno, nefungují dávno ani přirozené autority. Staří se bojí nové generace mladých, té, která už přestává s romskou kulturou, ale vlastně kulturou jako takovou mít cokoliv společného. A nic moc společného s romskou kulturou nemá ani sestěhovávání do get. Nejde tu totiž o pospolitý rodinný život, nejde ani o vzájemnou pomoc, jde prostě o nakumulování chudoby, zaměstnanosti a podhoubí možné kriminality na jedno místo. A to je přesný opak toho, co se tak honosně ve sněmovnách nazývá integrace. Geta a jejich obyvatelé. Doby nebo celé čtvrti na okraji měst a lidé na samém okraji společnosti. A většinou Romové. Ze zhruba 170 tisíc romských obyvatel České republiky celá polovina žije v sociálně vyloučených lokalitách.
Tak geta kulantně nazývají úřady. A romské geto a šluchnovský výběžek se za poslední měsíce pomalu stávají synonymy. A násilné krvavé události posledních dní odšpuntovaly problém, který na severním pohraničí probublával déle než rok. Stovky chudých, nezaměstnaných a často zadlužených romských rodin proudí z velkých měst právě sem. Ale proč? Povím v reportáži. Změny uvnitř romských společenství, chudoba, nezaměstnanost, totální lidská vykořeněnost, narůstající kriminalita. Jistě, tohle jsou důvody, proč to ve Šluknovském výběžku vře. Romská geta tady za poslední roky nabobtnávají a není to stěhováním se za prací. Je to výsledek velkého kšeftu. Kšeftu z byty. Je mi jasné, že oni sem nešli ani za prací, finanční prostředky taky nemají a myslím si, že je to způsob, jak ulevit jiným městům a vyřešit si tam problém tím, že se ten problém přesune někam jinam. Nepřizpůsobiví přináší realitkám a spekulantům s nemovitostmi víc než slušné zisky. Princip je jednoduchý. Rodina bydlí ve vybydleném domě, ale na lukrativním místě. Má dekret na byt, ale na nájemném dluží 10 000. Spekulant nabídne umoření části dluhu, výměnou za dekret a odstěhování do ubytovny někde na severu, kterou často úplnou náhodou i vlastní. Na to zadlužení slyší a navíc často potřebují utéct před lichváři a biznis jede dál. V Varnsdorfu, ale i v Rumburku existují ubytovny, kde soukromý pronajímatel nabízí pokoje nebo jednotlivé místnosti za cenu například 13 000 korun osobu a měsíc. A jestliže jsou to jediné volné ubytovací kapacity pro lidi, kteří se jinak neuplatní na trhu s bydlením, kteří jsou vlastně vyloučeni z toho nájemního trhu s bydlením, nikdo nechce ubytovávat sociálně vyloučené nezaměstnané Romy, tak v takovém případě odcházejí třeba na Echo i do takové ubytovny. Pro majitele ubytoven často super dvojitá šance, jak vydělat. Mají byt, i když vybydlený, ale v centru velkých měst. Ten pronajmou počítejme za 15 000 a zároveň získají i dalšího nájemníka do vlastní ubytovny. A od něj mohou vyinkasovat třeba 13 000 korun za měsíc. Stát totiž sociálně slabým na bydlení v ubytovnách přispívá 2/3 nájemného. A to ať je jakkoliv vysoké. 28 000 měsíčně, respektive 336 000 ročně, díky jedné jediné vystěhované romské rodině. To už je slušný kšeft, ne? Tedy nazývejme to pravými jmény. Bytová lichva. Nejsme schopni jim jaksi ten pobyt tady nějakým způsobem zakázat nebo ho omezit. Oni mají všechno. Ukažte mi jednoho z nich, který bude za 8 000 pracovat. My tamhle na tý černý musíme makat. Kdyby jsme přestali chodit do práce, tak tý černý za 14 dní chcípnou. Ať nás nehádej do jedného pytla. Ať si vyberou tý, co provokujou a tý, co dělají zlé. A ne náš slušník. Rumburg, Šluknov, Varnsdorf a spol. Praskají chudinou ve švech a z oblasti se stal jakýsi migrační průchodák. Většina nemá práci, mnozí ani nehledají. Sociální systém je pořád štědrý. Živí se sběrem železa, prostitucí a krádežemi, v lepších případech prací na černo. A předlichváři a svými průšvihy migrují od města k městu, kde dělají to samé. Teď situace graduje. Dorůstá nová generace Romů. Tradiční vzor romských králů, kteří si mezi svými dokázali udělat pořádek a řád, zcela vymizel. Teď žijí podle hesla Urvi si, co můžeš. My máme program, který by se dal zjednodušeně říct odkládání požitku. Nejdřív udělej si úkoly, pak se koukají na televizi. Nejdřív tohle, pak tohle. Nejdřív uborší maturitu, pak se budeme spolu bavit. Teď v tom prostředí ten program je trošku jiný. Nevěř nikomu z těch, kteří jsou okolo, věř jenom svojí rodině. Co nemáš, to těžko ti někdo dá. Jsou první generací, která nikdy nepoznala obživu prací. Rodiče s velmi nízkou pracovní kvalifikací jsou třeba i desítky let na sociálních dávkách. Z pracovních a sociálních úřadů vede přímá cesta do holobytů a k propadu celých rodin, v nichž vyrůstá velký počet dětí. Většina navštěvuje praktické, dříve zvláštní školy, nebo do nich ani nechodí. Někteří i od 13 let berou pervitin, čichají toluen. Hrají automaty. Žijí v prostředí chudoby, které ovládají romští lichvářští bosové, kteří na uvozovkách svých lidech vydělávají půjčkami z 500
10% úroky. To je vzor dnešních dorůstajících Romů z get. Představme si například dítě, které se narodí do takové situace, zjišťuje, že největším kápem nebo největším šéfem je někdo, kdo organizuje trestnou činnost, lichvář, nebo někdo, kdo prostituuje dívky. A vlastně se chtějí podobat takovému člověku, protože on je pro ně úspěšný, on je ten, kdo zvládnul tu situaci vyřešit. Oni sami cítí, že jiná metoda nevede k úspěchu. Vidí, že jsou neúspěšní, když jsou v kontaktu s ostatními dětmi, vidí, že vlastně jejich rodiče nejsou úspěšní, nedokáží si najít práci a vidí, že ten úspěch vede cestou, řekněme, té kriminality. A to je problém, který těm dětem vlastně v hlavě vyrůstá jako jakýsi návod k tomu, jak žít svůj život. Pak se člověk bojí a to, že vidíme v krámu, že třeba přijdou, my vybalíme plácnu čokolády, jdu tam za hodinu, ty čokolády tam nejsou a ten kluk tam přijde znova a ještě se nám vysměje do obliče. No a co s náma uděláš? Nic. Zákony stojí na kočku, všechny. Jeden jak druhý. Nevím, co tam furt dělají. Furt vymýšlejí novelace, novelizace a takovýhle blbosti a stejně k ničemu nejdou. Akorát tam chodí chrápat a brát prachy. To je pravda. Celá vláda. Zjemně mé výrazy, ale přiznat si pravdu naše vlády musí. Řešení romské otázky trvá už pěknou řádku let. A výsledek? Za posledních 13 let o 35% get více. Nic čím by se mohly vlády za vynaložené peníze chlubit. Koncepce začleňování to už byly minimálně 4 a všechny se hodily pod stůl. Ze stolu se smetlo to nejzásadnější. Zdlouhavé, ale zřejmě to jediné, co může neudržitelnou situaci Romů začít pomalu mírnit. Vzdělávání. 30% romských dětí chodí do praktických škol, aniž by muselo. Jejich uplatnění na trhu práce je pak nulové. To se musí změnit. Děti by se měly vzdělávat společně a když nějaké děti nestíhají, tak bychom měli podpořit, tak to, když řeknete dneska tomu Rumburku nebo Šluknově, tak vás vynesou zubek z toho města. Těžkooděnci teď brázdí šluknovským výběžkem. Musí. Sever Čech se svými tisícovkami obyvatel ve vyčleněných problémových oblastech detonoval. Zbytek obyvatel a zdůrazněme, že i Romů, kteří se snaží žít spořádaný život i v rámci get a posílají své děti každý den do škol, se bojí a proti masakrům a narůstající kriminalitě se hlasitě bouří. Situace není dobrá. Ideální živná půda pro extremismus a mezirasové nenávisti. A co se bude dít dál? To by měli říct ti, co si problém 20 let přehazují jako horký brambor. Mít totiž v ulicích na Šluknovsku do nekonečna nasazené těžkooděnce řešením není.